Vítejte u snímku, který jsme nazvali 12 hodin s policejní hlídkou. A o co půjde? Jedná se o denní směnu strážníků městské policie, tak jak ji zachytila naše kamera. Pokud vás zajímá, co vše takový strážník musí během celého dne dělat a co zažívá, tak se dívejte. Právě začínáme. Něco málo před 7:30 a s hlídkou vyrážíme k základní škole v Butovicích, kde pravidelně chrání školáky před kolonami aut na rušné silnici.